Minulý videí jsme se koukali na naprosto legendární Call of Duty 4, Call of Duty World at War, no a v těch legendách je potřeba i pokračovat. No a tak se dneska podíváme na naprosto revoluční, naprosto legendární a naprosto nezapomenutelný Call of Duty, a to je Call of Duty Advanced Warfare. Když jsem říkal naprosto legendární, tak jsem tím myslel u Advanced Warfare naprosto legendárně špatný Call of Duty, ale OK. Hele, furt ta hra jako je sice hodně špatná a nemá ani ikonickou hudbu menu, nemá ani nějak super mapy, v podstatě to totální bullshit, když to tak řeknu, ale to první Call of Duty, který přinesl jetpacky a nějaký pokročilý movement, než jenom klasický sprintování. V tomto Call of Duty bylo strašně výjimečný, což toho nedělá teda dobrý Call of Duty, ale hej, prostě je to nějaký díl Call of Duty. No a na ten se právě dneska koukneme asi na klasický Team Deathmatch, protože pochybuju, že by nám to našlo něco jiného. Možná to očividně možná ani nikdo nebude hrát, což je taky dost dobře možný. Snažil jsem se najít nějakou hru, bohužel mi to vůbec nic nenašlo. Jediný, co mi to našlo, tak byla lobby se třema lidma a čekal jsem 15 minut to napojit někoho dalšího, takže to vypadá, že Xboxová verze Call of Duty Advanced Warfare je bohužel totálně mrtvá a že to fakt nikdo nehraje. Je možný, že třeba hledám blbej čas, ale je 17:30 večer, takže si myslím, že jako hodnější čas asi úplně na to nebude. No a co vlastně kromě jetpacků? Advanced Warfare přinesli bylo taky customizování vašich killstreaků. Takže vy vlastně máte klasický UAVčko, klasický streaky, který znáte ze všech ostatních Call of Duty. Jenom máte tu změnu, že vy si je můžete upravovat. Tím pádem já teď mám UAVčko celkově za nějakých 1050 bodů, protože tam mám i to, že vidím vlastně polou nepřátel skrz zdi. Jo, takže ty streaky jako jsou fajn věc, je to jako něco novýho. Nápad zajímavý, provedení ne až tolik. A to je tak nějak jako příběh celých Advanced Warfareů. Jako ten nápad mít jetpacky v Call of Duty je jako zajímavý. Upravovat killstreaky taky, jenže to provedení prostě není úplně ono. A to je prostě celý případ jako Advanced Warfareů, no. To je prostě ta hra v kostce, jako nápad dobrý a všechno, jen prostě to provedení stojí za nic. A další věc, v čem byly Call of Duty Advanced Warfare revoluční, kromě tady laserových zbraní a že umírám ani nevím jak, tak to bylo to, že do Call of Duty poprvé díky Advanced Warfareu přišly supply dropy, neboli lootbox bedny, který tu prosím pěkně obsahovaly nový zbraně, takže tenkrát, když vyšla nová zbraň, teda kromě týhletý, co mám v ruce, ta vlastně byla z oplaceného DLCčka, jinak jste tu zbraně nedostali, tak všechny ostatní DLCčkový zbraně, jako třeba AK-47, STGčko a podobně, tak jste to mohli získat jenom tak, že vám to náhodně padlo ze supply dropu nebo z lootboxu. A tím to celý odstartovalo. Tohoto, že to vlastně DLCčkový zbraně máte v bednách, tak se z Call of Duty drželo ještě nějakých následujících 5 let možná. No, nějak tak. Takže Advanced Warfare byly úplně první, co tohle to začaly. A díky moc teda, protože pak to vlastně bylo v podstatě pay to win, protože jak už bývá zvykem posledních snad 10 let, no už to bude 10 let, tak jakákoliv nová zbraň v Call of Duty, co přidají, tak je nejsilnější ze hry. Jakákoliv, je to úplně jedno, jestli je to pistolka, SMGčko, sniperka, cokoliv, brokovní se nedej bože, tak všechno je to nejsilnější ze hry. U SMGčka asi taky to platí třikrát tolik. Jo, takže tím to jako začalo, a ještě když si vezmete potaz, že vám to padne jenom z bedny, kterou si můžete buď to teda koupit za reální prachy, anebo strašně dlouho grindit, a koupit si to za herní měnu, tak jo, to je docela dost jako pay to win. Každopádně v čem tady ta hra byla taky revoluční, bylo to, že jako první Call of Duty Advanced Warfare měli skill based matchmaking, nebo
takhle, ono to není zas tak úplně pravda, protože skill-based matchmaking už je vlastně i v Black Ops 2. Ale skill-based matchmaking, tak jak ho známe dneska, že podle vašich statistik posledního odehraného zápasu a tak podobně vám hodí další lobby, tak to všechno začalo v Advanced Warfarech. V Black Ops 2 ten skill-based matchmaking byl takovej jako nějaký na pozadí, tam prostě trošku byl a nějak to trošku jako rozdělovalo podle statistik, ale ne nějak jako extra. No a Advanced Warfare to v podstatě dotáhli k dokonalosti. Kdy vlastně podle vašich statistik, score per minute, vašeho nejvyššího dosaženého killstreaku a tak podobně, vám to prostě hodilo proti hráče a spoluhráče. Pozrite tak, jak to znáte dneska. Takže jo, takže Call of Duty Advanced Warfare byla hra, která byla hodně revoluční. Bohužel v většině případech, ne úplně v tom dobrém slova smyslu, a nepřenesla zrovna jako dobrý věci. Typu skill-based matchmaking, lootboxy, zbraně jenom z lootboxů nový a tak podobně a tak podobně. Těch jako věcí, co tady ta hra dělala hodně špatně, bylo fakt jakože hodně. Takže jo, proto je to asi za mě jedno z nejhorších Call of Duty, i když trošku možná neprávem, protože za spoustu věcí jakoby vývojáři nemohli, třeba se týče těch lootboxů a tak podobně a skill-based matchmakingu, ale i jako mechanikama to prostě nebylo úplně ideální. Jak už jsem říkal, opravovat killstreaky zní jako dobře na papíře, ale v praxi to prostě úplně jako nefunguje moc dobře. A to samý ty jetpacky. Ty jetpacky třeba fungovaly perfektně potom už v Black Ops 3. Ale prostě ta prvotní verze, kterou přinesly Advanced Warfare, tak prostě nebyla moc dobrá. Nebo abych byl upřímný, byla totálně na prd. Každopádně, pokud byste si dneska chtěli zahrát Call of Duty Advanced Warfare, tak doporučuji jenom modovanou Advanced Warfare na PC, protože minimálně na Xboxu je to vlastně dneska už nehratelný, skoro nikdo to nehraje a v podstatě nemáte možnost si jako nějak normálně zahrát. To, že jako se dneska v těch starších dílech Call of Duty hraje jenom tým Deathmatch, je tak nějak jako jasný. Ale to, že si vlastně nezahrajete vůbec, tak to je v podstatě případ Advanced Warfare, proto já tady vlastně hraju proti botům. Protože bohužel ta hra je dneska mrtvá. Ono, bohužel, jako ta hra upřímně nestojí za moc. Jo, ani bych jí si dneska nekupoval, já jen v podstatě čekám, až jí přijde do Game Passu. Nebo až jí dají úplně jako free to play, úplně pro všechny, tak moc je ta hra špatná. Ale zase jako byla v něčem zábavná, ten movement byl zase jako zajímavý, bylo to něco novýho, takže jako určitě spoustu věcí ta hra měla i dobrých, třeba taková blbost, jakože jste si mohli zapnout paintball efekt a mohli jste střílet paintballama, to si můžeme klidně ukázat. Jo, jako tyhle ty drobnosti, které vlastně jako v tom gameplay vůbec nemají žádný jako smysl nebo důraz nebo cokoliv, je to prostě blbost navíc. Ale je to taková blbost, která prostě je fajn, když tam je, i když to nikdo třeba používat nebude, ale může říct, hej, je to tam, je to zajímavý, je to něco novýho, je něco jiného. Jo, takže v tomhle je to prostě jako zajímavý. Jo, takže já když tady začnu střílet, tak střílem žlutý paintballovky, paintballový kuličky. Jo, takže pro někoho třeba, kdo já nevím, má malé děti v té době třeba a nechce, aby z těch panáčků stříkal krev, anebo aby se stříleli jako kulky, tak jste mohli střílet paintballový kuličky. Reálně nevím, kdo by tohoto používal, ale dobře. A já se vsadím, že dneska, kdyby něco takového Call of Duty bylo, což vlastně je, že jo, určitě nějakým skinu, bundlu už to bylo, že jste vlastně stříleli paintballový kuličky, tak byste to měli spoplatněný a museli byste za to dát 500 korun za ten bundle, abyste tohle to měli. A stejně byste to měli jenom na dvou zbraních, maximálně třech. No a tady je to v podstatě věc, která je tu zdarma. Jo, jako není to nějak extra moc viditelný, vy vlastně když střílíte, tak to tolik nevidíte.
jenom když se do někoho trefujete, ale je to prostě fajn jako blbost navíc. Takže každopádně, jestli bych dneska doporučil si Advanced Warfare zahrát jako takhle, určitě bych jako doporučil si to zkusit, až to bude v Game Passu, tak 100%. To je jako ten typ Call of Duty, který je prostě ideální pro Game Pass. Vyzkoušíte, zahrajete se, já nevím, 20 her a pak už to životně nezapnete. Tak na to je to úplně jako perfektní Call of Duty. Ale jestli jako bych to doporučil dneska někomu kupovat, tak to v žádném případě jako... Bych nedoporučil ani třeba těch 10 let zpátky, co to vyšlo. Jako ta hra fakt byla špatná, nebo fakt je špatná. Ten time to kill je tu strašně jako nízký. Ty zbraně v podstatě vlastně do toho musíte dát nějakých x set hodin nebo několik tisíc korun, abyste dostali zbraně, které chcete. Takže ne. Opravdu bych nedoporučil tuhletu hru nikomu si dneska kupovat. Možná kvůli zombíkům, když ty jsou taky takový jako pofidérní hodně tady. A ten single player, co tu je, tak asi jenom kvůli single playeru bych doporučil si to komukoliv zahrát. Asi ne úplně kvůli muťáku, protože říkám, ten prostě fakt jako nebyl dobrý a není do dneška. Každopádně, ale pokud tu hru máte, tak a nebudete si ji kupovat, tak jo, jako vyzkoušet si ji po x set letech, tak zase jako není špatný to připomenout, jaký moc velký bullshit to vlastně je. Ale já osobně po tomhle tom videu, co to teď hraju, tak ten muťák možná tak třeba 2 roky nezapnu ani. No dobře, kecám, když to přejde do Game Passu, tak si to vyzkouším, abych věděl, kolik lidí to hraje. To jo. A asi možná to chvilku budu hrát, chvilku znamená 1-2 dny. A pak už to v životě nezapnu. Ale kromě toho, jako v této hře fakt nemá smysl se vracet. To je takový jako velký omyl z série Call of Duty. Tak jo, já doufám, že se vám tohoto video z Advanced Warfare líbilo, asi bude možná trošku kratší, protože ta hra je taková prostě nezajímavá, hlavně je mrtvá, nikdo to nehraje, takže hrát proti botům a u toho trošku jako kecat o té hře asi není úplně to nejzábavnější, co bych vám mohl nabídnout. Každopádně ale další video by mělo být Call of Duty Ghost a tam doufám, že si zahrajeme trošku víc a že by to mohlo být trošku víc zábavnější. Každopádně já doufám, že se vám tohoto video líbilo, pokud jo, tak můžete dát like, odběr, tak ty věci však to sakračně znáte. A já vám moc krát poděkuju za sledování. Mějte se krásně a zatím čus.